Dobrý den všem sběratelům hokejových karet, vítáme vás u dalšího group breaku, tentokrát je to norový random case group break, kdy budeme otevírat 15-16 free showcase, 8-boxový case. Asi jste si všimli, že teda je to jiný, budeme to natáčet z druhé strany. Je to první náš group break s naší nové prodejny, která je otevřena od 3. listopadu 2018. Máme tady dneska krásnou novou podlažku, kterou jsme získali od firmy Aprdek, jejich jsme se stali autorizovaným dealerem pro Českou republiku tento měsíc. A tady už je 15-16 Fear Showcase 8x box. Vidíte, že je zapečetěný. Ukážu ho takhle celý. Tak, jdeme na něj. Losování propozic jsme před chvíličkou dali na YouTube. Ještě tak takhle. Takhle. Jednou. Hop. Tak budeme to vysílat jako jedno celé video. Tady já si jako dám všechny ty boxy. Krabici můžeme vyhodit, boxíky necháme tady, jsou pěkně vidět. Tak jdeme na to, je to mnohem lepší produkt než Free Showcase, který jsme otevírali, pardon, než Counter, který jsme otevírali posledním group breaku. Myslím teď lepší v tom smyslu, že je tam lepší plnění, a mě tam nejsou teda karty těch nehokejových věc nebo osobností. Tady budeme mít jednu podepsanou patch kartu na každý box. Budeme tam mít další dvě, další memorabilia nebo podepsané karty. Potom tam budeme mít, já mám tady otevřený checklist, takže si takhle udělám tady rychlej tahák, on jsem se nestrčil do kamery teď. Pak tam budeme mít v každém boxu ještě 3 Metal Universe rookie karty a potom 3 Flare Row 1 nebo Flare 0 Row Rookies. Ty klíčové nováčky, tak ty jsou jasný, že McDavid, Eichel, Domi, Larkin, Bennett, Panarin. Je to dobrý. Jdeme na to. V každém boxu je 12 balíčků po 5 kartách. A začínáme. Tak pro mě to bude trošku taková změna, protože to budu muset dělat všechno levou rukou. Takže řadovka Lafleur, Stan, Foligno, Giordano, a máme tady prvního nováčka a je to Fedir Ultra Oscar Lindberg. Limitace 484/699. Omlouvám se, jestli to bude trošku takový nedobrý, je to obrovský nezvyk, když celý život ty grubrejky děláte na jednu stranu pravou rukou a teď to musíte dělat druhou. No. Tak, pozornější, už jste tam zahlídli jednu parádičku, no tak uvidíme. McKinnon, Burke, Hornqvist, Jarda Jágr, to je balíček jako fík a začínáme skvělou trefou Conora McDavida. Je to Prospect Skybox Premium 196/499, v druhém balíčku parádní karta. Tak, Bobby Clark, tady jenom vyndám zdovolení karton, Datsyuk, Letang, Clark, Kane a tady to je Flair Showcase, Anže Kopitar. Teď vyhodíme karton, Bobby Ryan, Falk, Landeskog, Perizí a Malcolm Subban, Skybox Premium, taky 352/499, docela zvláštní. Když otvíráme, tak je tam nemýváme to úplně často. Vyhodíme karton. Pekka Rinne, Kedry, Duchene, Eisenman a Flair. Tohle je Flair Showcase, rookies Artemi Panarin.
Já jsem si říkal, že doufám, že tady ten box bude lepší než ten, nebo ten cage bude lepší než ten counter, že ti se opravdu jako moc nepovedli. A tohle je trošku jiný produkt, tady by to tak opravdu být nemělo. Bufflin, Tarasenko, Horáček, Hubie Huberdo a rookie Metal Universe Chandler Stephenson. Opět. Na to Getzlaf, Price, Setterberg, Busik a tohle je Nick Shore. To je opět rookie karta. Tak tady máme co, jo. Tak, Jamie Benn, Perry, Karo Hák, Wilson, Hall, Iginla, Ekman Larson a rookie jersey Oscar Lindberg, Flair Showcase. Dneska hráč Vegas Golden Knights. Bergeron, Hall, Marchand, Malkin, Daniel Sprong, rookie. Ten už bohužel v Pittsburghu není, nevím teda kam ho teď odveleli z hlavy, ale vím, že je pryč. Tak, Stepan, Tyler Johnson, Gagné, Johansson, Adam Henrik, Kessler, Lundqvist a tohle to je Slater Kukuk z Tampy, další Flair Showcase, rookie. Tak, tady máme patch, tak jestli dovolíte, já to tady takhle položím, ať to vidíte. Necháme si ho nakonec a podíváme se na poslední balíče. Teda teď už vlastně jakoby poslední. Karton dávám pryč. Subban, Eberle, Led, Gallagher, Pavel Datsyuk, Flair Showcase. Tak a rychle koukneme teda na ten. Jo, aha, tak on to není patch. Quick. Weber, já jsem tam nepostřehl, Seguin a tady je teda Redemption, ale bohužel bude prošlá. Je rok prošlá, ale není ještě celý rok, zkuste to určitě údajně a prdek, pokud zákazník napíše, tak to do roka pošlou. Je to Kevin Fiala, Auto Patch z 499 karta, tady pro Nashville Predators. Zkusil bych to, určitě bych to zkusil, údajně do roka vám ji nechají zaregistrovat. Když je to takhle vysoký limit, tak si myslím, že by ty karty ještě úplně v pohodě mohly mít. První box za námi, až na Redemption, bych řekl, že velmi dobrý. Hlavně ty nováčky se tam hodně povedly. Tak, doufám, že jsme si Redemption vybrali hned v prvním boxu, oni nás s nima trolovat nebudou. Tak, karton. Forsberg, Ovečkin, Holtby, Monahan a Garrett Sparks 455/699 Fleet Ultra Rookie. Dvojka Toronto Maple Leafs, takže určitě dobrá karta pro Toronto. Karton máme pryč. Stamkos, tohle je Erik Karlsson, Jani Gudro. Erik Stahl a ruky, Mikko Rantanen, perfektní. Fleet Ultra Mikko Rantanen, 61/699, perfektní trefa. Gratulujeme tomu, kdo získal losování Colorado. Tady je něco moc pěkného, vidíme, kdo to je. Gagné, Johansson, Henrik. Ryan Kessler a tohle je Hunter Shinkerak pro Vancouver Canucks. Hunter Shinkerak, pardon. A je to 9/50. Je to nějaká červená verze, zřejmě red. Skybox Premium. Krásná karta teda vzhledově. A teď se přiznám, že Hunter Shinkerak, já vím, že někde hraje, ale nevím kde. Určitě, ale krásná, teda, krásná karta. Tak. Takže Sedin, Sutter, Crosby, Bishop a tohle je John Tavares na Flair Showcase. Pavelsky, Giroux,
Hossa Carlson a tohle je Matt Pumpel z Otavy. Nováček z Otavy. Gretzky, Doan, Nugent Hopkins, Pacioretty a tohle je Robbie Fabry pro St. Louis. To je rookie, Metal Universe. Eliáš, Messier, Crawford, Brock Nelson a tohle je Jake Virtanen. Taky rookie, Metal Universe. Ondra Palát, Nash, Sedin, Lundqvist, Thornton, Forsberg, Eriksson a tady je docela aktuálně zajímavá trefa. Jeff Skinner, krásný limitací, první z 99, Red Glow Jersey, 1/99, Jeff Skinner. Čivsky na řadovce, Nyquist, Tavares, Stone a tohle je Noah Hennifin. Rookie z Caroline, výborný back. Tady už je tuším v Calgary. Kucherov, Couture, Backes, Taves, Jeremy Roenick, Flair Showcase. Poslední dva balíčky. Carter, Kopitar, Fleury, Okpozo a tohle je Jalen Munson pro St. Louis. Nesobně se tyhle karty moc líbí. 174/299. Autos Hot Prospects. Tak, tady bychom měli mít teda patch. Je tam, takže to není Redemption, není to Redemption. Tak, Jirka Hudler, Van Riemsdyk, Bernier, Tyler Ennis a až na peč je to výběrná karta, protože to je Andreas Athanasiou z Detroitu Red Wings. 197/499. Kdyby tam byl hezký peč, je tam vidět trošku ten šef, ale kdyby tam byl hezký peč, tak řeknu, že to je parádní trefa. Takhle je to velmi slušná trefa, protože Athanasiou patří těm lepším nováčkům, rozhodně. Vždyť nedělá úplně nějak extra hodně bodů, ale herní projev jeho je nepřehlídnutelný. Tak, třetí box. Třetí box. Jdeme na to. Můžeš mi pak ty kartony pryč a řadovky, když tak. Burg, Ben, Jager, Molson a Flair Showcase Dougie Gilmour. Datsyuk, Letang, Seguin, Bobby Clark a parádní trefa pro Filku. Tohle to je Blue Ice Claude Giroux z 99/99. To je krásná trefa. Carlson, Gretzky, Stahl, Hopkins a tady je parádní trefa dvakrát za sebou. Dylan Larkin, Blue Ice Rookie. To je taky 199, ano. 48/199. Tyhle karty jsou docela velmi špatně schání, tohle si myslím, že je parádní trefa. Larkina je opravdu výborně, měl trošku horší tu druhou sezónu, ale nějak se zařadil na úplně bych řekl nejlepší hráče Detroitu Red Wings. Možná úplně nejlepší. Lafleur, Stan, Gallagher, Foligno a rookie Frank Vatrano. Tady ještě z Bosnu. Dneska už jaký někde pryč, mi teď vypadlo, kde.
jsem koukal na hokej a vím, že jsem ho tam viděl. Nepamatuju si kde. Pekarine, Kedri, Giordano, Duchesne a Ruki Colton Parayko. To je výborný back. To říkáme prakticky v každém videu. Bergeron, Hall, Kane, Marchand a Blake Wheeler. Doan, Carter, Pečorety, Flery a tohle to je krásná trefa, ale teda s hodně špatným rohem. Tohle je Dylan DeMello, Red Glow 6/25 od Prospect. Krásná trefa, ale podívejte se ten roh. Si teda ho uvidíte. To je jako velká škoda, no. A on je teda, ta karta musela vysloveně dostat někde ránu, tady je to vidět vzadu. To je škoda, to je veliká škoda. No to půjde takhle z této strany trošku upravit. Já myslím, že když pak si s tím trošku pohraje ten, kdo tu kartu má. Je to teda krásná trefa, ale jako hořko sladká. No. 25. podpis. Perry, Halák, Hal, Ginla a Hunter Schinkerak. Ještě jednou. Ben, Eberle, Malkin, Lett a Oscar Lindberg. Quick, Kirgensons, Ellarsson, Weber a tohle je Nick Ritchie z Anaheimu. Ruky samozřejmě. Tak ty pečeno vycházejí vždycky na konec. Bufflin, Tarasenko, op. Bobby Ryan, Falk, Eiserman, Voráček, Huberto a jersey na Joe Pavelsky. Fair Showcase. To San Jose samozřejmě. Takže tady by měl být zase peč. Je tam. Já se na něj nekouknu, nechám se překvapit s váma. Kopitar, McKinnon, Okpozo, Hornquist. A no to je nádherný patch pro New York Rangers, Mackenzie Skepsky. Vím, že chytal na Slovensku. Nevím, jestli ještě chytá. Ale jestli ještě chytá, to může být docela zajímavá karta. Projekt ze slovenských sběratelů. Patch teda nádherný, 104/499. Mackenzie Skepsky. Krásná karta. Třetí box za námi. Já si teď jenom uvědomil, že jsem si nevypnul telefon. Tak. Čtvrtý, pátý box. Myslím si, že už teď máme lepší karty, než jsme měli z Counters. Takže potud asi splněno, ale dobře, my jsme chtěli ještě nějaký pořádný hity. Je tam ještě něco. Chovanýho bude pořádnýho. Tak. Van Riemsdyk, Sedin, Crosby, Bishop a krásná Blue Ice opět Joe Pavelsky. Limit 5/6/99. Gagné, Johansson, Lundqvist, Thornton a rookie Emil Poirier. Co? Z Calgary. Chtěl jsem říct Ottawa, to je Matt Pumper. Logan Couture, Forsberg, Holtby, Monahan. A tohle je karta, ne, nebude se losovat, já jsem si myslel, že jo. Hot Prospect 281/399, je to pro San Jose a je to Brian Erk a Daniel Tarasov. Ani jednoho neznám, tak možná fanoušek
San Jose bude vidět lepší info o nich. Bobby Ryan, Falk, Landeskog, Parisi a další výborný nováček Artemi Panarin. Fleer Ultra 28/699. Ještě v Chicagu. Nyní v Columbusu a uvidíme, jestli v Columbusu zůstane. Podle toho, co říká, tak to asi tak úplně být jasně nemusí. Suter Eliáš, Crawford Nelson, Claude Giroux na Fair Showcase. Tak tady máme patch dřív, tak se na něj koukneme. Nevím, kdo to je, a tak to asi není patch. Getzlaff, Price, Setterberg, Busik, jo, je to patch. Slater Kukuk, Flair Showcase, docela i hezký patch dvoubarevnej pro Tampu. V limitu 32/65. Klučina hraje, myslím, že i solidně hraje, takže bych řekl slušná trefa. Pro Tampu teď určitě. Jinak teda upozorňuji, že tyhle ty karty jsou dost takový, má to tendenci se jako odchlipovat ten, ta samolepa má většinou se, nebo ta poslední vrstva se většinou i časem, nebo většinou jsem řekl blbost, ale často se nějakou delší dobou oddělí. Ovce, Pavelsky, Hossa, Carlson a tohle je Jonas Donskoj, nováček, který v San Jose ještě pořád hraje. Palát, Nash, Forsberg, Eriksson a rookie Jack Eichel pro Buffalo, Metal Universe. Poslední čtyři balíčky. Messier, Kucherov, Backes, Taves a Matias Janmark. Jsem myslel, že to je Šinkerak. Tuto kartu už jsme tam měli. Sedin, Jirka Hudler, Bernier, Ennis, a co pak je tam schovaný? A je to Guy Carbonneau, legenda Montrealu, na Flair Showcase. Giroux, Skinner, Nyquist, Stamkos, Tavares, Stone, Goodrow a jerseyna Erik Karlsson pro Otavu ještě tady samozřejmě. Víte si, kolik je tam řadovek, když je tam ten, ta jerseyna. Tady vypadá, že máme ještě jednou něco silného, což je pro mě trošku překvapení. Stepan, Johnson, Henrik, Kessler. Máme tady ještě normálně klasickou rookie autopatch, když teda no, on to asi je pečo, vypadá to spíš jak jersey. Nikolaj Goldobin pro San Jose. Ten kůze je docela zatím solidní. Mám skokej horší levý růžek. Tak to už jsem nečekal, že jsme měli dvě podepsané memorabilie. To je dobrý. To byla přesně půlka caseu. My jsme tam měli jednou Conora, Panarina. Ještě bychom mohli přidat na těch memorabilích. Tady těchto hráčů, co vy na to? Jak tady u nás se normálně pracuje, my jsme tady za plným provozu, naproti mě se vkládají karty, za mnou se připravují zásilky. Tak jako pro zajímavost. Quick, Gigantson, Segin, Clark a tady budeme losovat a je to Yannick Gourde, nebo já nevím, Gourde se čte, a Logan Shaw, Florida versus Tampa, takže vlastně prakticky na Floridě oba hráči. Takže tu si dávám na stranu Yannick Gourde, nevím, jestli jak mu říkají teda, Tampu docela sleduju, ale nevím přesně, jak ho mají tam, jak ho vyslavujou. Nyquist, Stamkos, Stahl, Nugent Hopkins a tohle to je Jerick McCann. To je krásná karta. Opět Fleer Ultra Red, Jerick McCann, Rookies, 35/99. Nádherná karta. Jerick McCann a Jake Virtanen byli braní jako velmi slušní prospekti. Jerick McCann je taky nikdy jinde, on to cítí v Pittsburghu dokonce teďkom a nejsem si úplně jistý, nebo myslím, že jo.
Burg, Ben, Hal, Tiginla, tohle je Nikolaj Goldobin ruký. Suben, Eberlí, Gallagher, Foligno a parádní trefa pro Nashville, protože tady je Anthony Biteto. To vám asi úplně nic moc řekne, jako mě, ale Jussé Saros, to je skvělá trefa. 295/399. Krásná karta pro Nashville. A tyhle ty karty se hodně špatně schání a jsou poměrně i drahý. Když je tam nějaký trošku slušnější jméno. Což tady je hodně slušný. Datsyuk, Letang, Kane, Marchand, Jamie Benn na Flair Showcase. Ale opět něco silného. Carlson, Gretzsa, Pečoretti, Fleury, tohle je nádhera. Noe Hennifin pro Carolinu, výborný back. V limitu 2/65, to je krásná karta. To je parádní. Noe Hennifin není žádný no name. Kdyby hrál někde jinde, ty jeho karty mají určitě daleko větší hodnotu. Je to opravdu výborný stabilní back. To je krásná trefa, hlavně díky tomu peči samozřejmě. Perry Halák, Ekman Larsson, Shea Weber, Steven Stamkos, Flair Showcase. Gila Flair, Stan, Giordano, Lishay a... Já jsem si to myslel, že to bude Connor. Další karta Metal Universe, Connor McDavid. Tak postupně tam nějaký Connory přidáváme, tak je to super. Já tam zahlí tu devítku a Edmontský dres, ale nechtěl jsem říkat, že tam určitě něco dobrýho je, abych tak nezakřík a pak byste nebyli zklamaný. Bergeron, Hall, Malkin, Let a tohle je Nikolaj Ehlers. Další výborný nováček. Tyhle sezóny, tady se jich opravdu urodilo hodně. Kopitar, McKinnon, Jarda Jágr, Molson, Oskar Lindberg, já mám pocit, že po druhý tady na té kartě, ale možná, že se pletu. Budeme schválně počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak 8 karet, když je tam Jerzina. A ta hlavní je Jacob de la Rose z Montrealu Canadiens. Ruký karta. Jersey samozřejmě. Tak opět peč, takže zase budeme mít 2 boxu. Down, Carter, Okpozo a tak, co tam bude za jméno? Jonas Donskoj, další pro San Jose. Donskoj hraje pravidelně, takže já myslím, že super trefa. Krásný patch. San Jose teda bere dobře dneska. Jonas Donskoj. 367/499. To gratulujeme. Tak, 3 boxy před námi. Se jenom podívám, tady mě někdo nahání. Dobrý. Taky nebude trošku v té pracovní době to dělat. Ale už to teď budeme dělat jenom v pracovní době. Takže si na to musíme zvyknout. Holce nám nikdo nedovolá. Nebo mě teda. Samozřejmě jsem do kanclu se normálně dovolám, tak. Ale vedle. Sedín, Jirka Hudler, Crosby, Bishop. A tohle je Fredrik Clayson zřejmě a Denis Rasmussen. Rookie. 364/399. Chicago, Ottawa, takže já jsem myslel, to jsou oba Ottawa a teď jsem zahlíd tady to. Tady to je krásný logo. Takže druhá losovačka. Dám si to tady na stranu. Koukal jsem se některý tyhle ty karty tam mají opravdu zajímavý jméno. Ale dost často jsou tam taky takový méně známý hráči. Stepan Johnson, Lundqvist Thornton, Zachary Fukalí, ruky jak braný jako velký prospekt.
Dostáváme nějakou pěknější tu ruky, nevím koho. Kedry, Bufflin, Voráček, Huberto a paráda, tohle je paráda, Nikolaj Ehlers, Ehlers, Hot Prospect, nevím jestli Ruby nebo Red, 32/50, tohle je super trefa. Nikolaj Ehlers je opravdu výborný hráč. Myslím, že dán. Důchodem. Messier, Kučerov, Holby, Monahan a Chris Weidman a Max McCormick. Já myslím, že lepší sestava tady a oba Ottawa. Díky Chrisu Weidmanovi, který pravidelně hraje. Hrával, který někdo si říká, že hraje. Rimsdijk, Sedin, Crawford, Nelson, PK Subban, Flair Showcase. Si udávat ty kartony jinam. Gagné, Johansson, Forsberg, Eriksson a Jared McCann, Vancouver, Rookie Metal Universe. Logan Couture, Forsberg, Hossa, Carlson a Nicolas Pétan. Musel jsem si vody, že to nebyl Nicolas Pétan na tý lepší šrupí teďka na Skybox Premium. Takže tady zase Jerzina, takže hodně řadovek, Tarasenko, Ryan, Falk, Landeskog, Parisi, Zetterberg, opět 7 řadovek, Busik a tohle je Robbie Fabbri. Taky slušný nováček z téhle sezóny, který hraje pravidelně. Sutter, Eliáš, Pakes, Taves a Sergej Kalinin z New Jersey. Getzlaf, Price, Henrik, tady už máme teda ruky autopatch, to tady už vidíte, vykukuje, Kessler, tak kdo to bude? Ryan Hartman se Chicago, taky to není úplně špatná trefa, taky bych řekl, že velmi solidní. Hezký patch, krásná trefa pro Chicago. Ryan Hartman aktuálně myslím, že v Nashville. Další jersey. Ovečkin, Pavelsky, Žirů, Skinner, Tavares. A kdo bude? Ne, tak ještě ne. Ještě za Johnnym Goodrowem. A je to Henrik Samuelsson. Z Arizony. Tak. Palát, Neš, Bernier, Tyler Ennis a Ryan Johansson z Columbusu. Já se omlouvám, teď se už jenom dva boxy, ale musím si sundat svetr, tady ho zvedr. Nebo spíš se člověk u toho breaku zapotí. Tak. Poslední dva boxy. Zatím bych řekl, že to vůbec není špatný. Když to srovnám s tím Gantersem. Těch karet, které já tady vidím jako slušný přede mnou, tak je teda dost, tak plakám buď. Takže Subban, Eberle, Malkin, Led a Jusse Saros. Další skvělá trefa. 496/699. Jusse Saros. Carter, Kopitar, Pacioretty, Fleury a Jake Virtanen. Ruky 3, 4, 8/699. Bufflin,
Tarasenko, Eiserman, Voráček a Gustav Olofsson z Minnesota. Ta zatím moc karet neměla, jen takový dojem. Bergeron, Hall, Kane, Marchand a Henrik Samuelsson ještě na té samé kartě, ale bez drezu pro Arizonu. A tady má velký želízko ohni v podobě Maxe Domiho. Corey Perry, Jaro Halák, Hall, tady vypadá něco moc pěkného, ruky autopeč a vidíte, že je jiný. Tak kdo to bude? Tej brďo. No peč teda hroznej, protože je jednobarevnej, no ale Dylan Larkin, 23/25, Red Glow od Prospects, to je paráda. Ale teda jenom blb může udělat takhle nízkou limitaci, kterých v tom caseu asi moc nebude, s jednobarevným pečem. No nicméně trefa parádní. Detroit teda super, už tam měli Atanasiua, to je skvělý, ale tady bych teda někomu napackoval za ten jednobarevný peč. U takový karty je to prostě velká škoda. To se asi shodne. Já jsem tady omylem nechal jednu řadovku. Tak, Lafleur, Stan, Gallagher, Foligno a Paul Coffey. Krásná karta. Bobby Ryan, Falk, Huberto, Landesko, Radek Faxa z Dallasu. McKinnon, Burke, Ben, Okpozo, Hornquist, Jarda Jager. Poprvý na té řadovce, nebo říkal jsem ho? Neříkal, ne. Mám pocit, že jsem ho neříkal, no možná jo, možná jednou. Molson a Erik Stahl, Jersey, tyhle jsou moc pěkný, tyhle Jersey. Rinne, Kedri, Giordano, Duchesne, Artemi Panarin, Metal Universe Rookie, super. Tatsuk, Letang, Seguin, Bobby Clark a tohle je Connor Brickley pro Floridu. Quick, Jürgensson, Larsson, Weber a Erik Karlsson. Poslední malíček. S Jerzinou, Getzlaff, Price, Johnson, Parisi, Zetterberg, Busik a Oliver Ekman Larsson pro Alizonu. Úporný obránce. No a jdeme na úplně poslední box. Úplně poslední. Poslední 12 balíčků nás čeká. Tak. Stamkos, Carlson, Gretzky, Doan, Huberto, Stahl, Nugent Hopkins, Tuukka Rask, pěkná karta pro Boston, Jersey samozřejmě. Getzlaff, Price, Landesko, Parisi, Zachary Fukalý, Blue Eyes, krásná karta. 158/199 pro Montreal. Zachary Fukalý byl brán jako velmi dobrý prospekt, měl hodně drahý karty, ale nějak zatím zapadl v té organizaci Montrealu. Eliáš, Messier, Crawford, Nelson a Ben Hutton. Ben Hutton
Teď přemýšlím, jak se jmenoval ten. Jsme teď koukali, že nedávno asi hodně lidí na ten, na ty Queeny. Tam ten jeho přítel se jmenoval Ben Hutton. Ne? Tak možná se pletu. Sedin, každopádně to není on, samozřejmě. Sutter, Crosby, Bishop, Rookie Max Domi pro Arizonu. Jim Hutton, Jim. Ale Hutton to byl. Forsberg, Ovečkin, Holtby, Monahan a Sam Bennett. To jsme taky prakticky není, že mě měli. Taky to není vůbec špatný hráč, ne? Sam Bennett. Kučerov, Kotur, Bakes, Taves, Gabriel Landeskog. Ještě udělám, takže Stepan, Johnson, Gagné, Zetterberg, Busik, to je zajímavé, že Busik je vždycky tam, kde je jersey, nebo většinou, Henrik, Kessler a Vladimír Tarasenko, další slušná jersey, pro St. Louis tentokrát. Tak, poslední pět balíčků. Tak, necháme si, tady je patch, necháme si ho tady na těch kartonech, vy ho vidíte, necháme si ho na konec, uvidíme, kdo to